My vás vítáme u dalšího výkladu karet. Ne. Tentokrát to nebude výklad, ale bude to cvičení a my si ukážeme další cvičení, které vychází, dejme tomu, ze slovanské duchovní cesty a ukážeme si pozici vodopád síly. Jo! Soustřeďte se během tady tohoto cvičení na dýchání. To je to nejdůležitější, ale hodně důležité. A já bych vám ještě chtěla říct, že během toho cvičení si můžete představovat, jak ten vodopád smívá všechno to špatné, co na vás ulpilo během dne, během posledních pár dnů, či týdnů, měsíců nebo roku. A zároveň, jak ten vodopád vám dodává tu pozitivní energii do vašeho života. Jo. A tady tohle cvičení má blahodárný vliv nejenom na vaši duši, na harmonizaci té vaší psyché, duše, toho duchovna, ale má dobrý vliv i na záda. Pomáhá ke správnému držení těla a trošku protáhne vaší a posílí vaší páteř. Takže půjdeme na to. Já jsem si zase nahrála povídání, ať se nemusím soustředit na to, co říkám a můžu cvičit společně s vámi. Takže doufejme, že mi to bude fungovat. Já taky budu cvičit. No můžeš. Postavte se rovně, narovnejte záda a spusťte ramena. Hlavu držte rovně, chodidla jsou u sebe a ruce sepnuté do gesta vzývání rodu. Teď zavřete oči, spojte dlaně, zhluboka se nadechněte a zvedněte dlaně nad hlavu. V této poloze chvilku vydržíme a zkusíme pocítit, jak nám proud božského světla proudí do dlaní, rukou a celého těla, jako vodopád. Můžete si představovat, jak ten vodopád smívá z vašeho těla všechno negativní, všechny negativní myšlenky, pocity, zážitky a zároveň spolu s tím vodopádem do vašeho těla proudí krásná, čistá energie přímo z přírody. Zhluboka dýchejte pomalu všemi částmi plic a nabíjejte se touto získanou silou. Zkuste si dávat pozor, aby ramena, šíje a obličej byly během celého tohoto cvičení uvolněné. A teď si tu pozici krásně prodýcháme. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. S nádechem se vytáhněte ještě výše a s výdechem udělejte úklon vpravo. Dávejte si pozor, aby ten úklon nastal pouze v pase, pomocí bočních břišních svalů. Spodní část těla zůstává nehybná. Dbejte na to, aby se pánev neposunula dopředu ani dozadu. Obě chodidla pevně stojí na podlaze. Nepřenášejte váhu těla na pravou ani na levou nohu. Musí být rovnoměrně rozložená na obě nohy. Prociťujte, jak vám proud živy naplňuje a oživuje levou stranu těla. Prodýchejte levou stranu těla plným dechem. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Při nádechu vzpažte a narovnejte se a s výdechem udělejte úklon vlevo. Opět dávejte pozor, aby ten úklon nastal pouze v pase pomocí bočních břišních svalů a aby spodní část těla zůstala nehybná. Dejte na to, aby se pánev neposunula dopředu ani dozadu a aby obě chodidla stály pevně na podlaze. Nepřenášejme váhu těla na pravou ani na levou nohu, ale nechme tu váhu rozloženou rovnoměrně na obě nohy. Nádech a výdech. Nádech a výdech.
pracujeme s pravou stranou těla a naplňujeme ji silou a světlem. Při nádechu opět spašte a s výdechem spustte dlaně stále sepnuté na úroveň hrudníku. Ruce mějte stále sepnuté v gestu vzývání rodu. Mějte oči zavřené a chvilku pozorujte svůj vnitřní stav. To proudění živy v těle a klidně dýchejte. Zkuste vnímat, jak do vás proudí energie z luna přírody. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. S nádechem zvedněte ruce nad hlavu a otočte dlaně vnitřní stranou ven. A pomalu je spouštějte po stranách. Při tomto zharmonizujeme všechna jemnohmotná těla a zesílíme záři kolem sebe. Můžete vnímat svoji auru. Můžete si představovat, jak si kolem sebe vytváříte ochranné vajíčko, které vás ochrání před negativními vnějšími vlivy. S výdechem spouštějte ruce dolů a potom ruce opět sepněte do gesta vzývání rodu. Dobře, takže to bylo všechno a já se s váma u nějakého dalšího cvičení těším zase brzy na shledanou a samozřejmě i u výkladu karet a nebo u čtení a nebo u čehokoliv jiného subgeniálního, co mě zase napadne. Mějte se krásně. Ahoj.